Ahoj, já jsem Linda Šejdová ze Snacks a mám pro vás 5 tipů, jak vytvořit inovativní produkt. Ten první je soustředit se v první fázi na ten produkt samotný a vytvořit takzvaný minimal viable product a získat první testery a první zpětnou vazbu. Druhý tip je udělat pre-order kampaň nebo public betu, kde člověk může získat první zákazníky a ambasadory a vlastně tvořit postupně komunitu. Třetí bod je návaznosti na investice a financování. Myslím si, že je dobré jít za investory až ve chvíli, kdy má člověk nějakou trakci, zpětnou vazbu zákazníky a dává mu to možnost mít lepší vyjednávací pozici. Čtvrtý bod je teprve pro lidi, kteří s podnikáním začínají. Myslím si, že je super získat zkušenosti ze startupu, zkusit tam pracovat, aby to člověk potom mohl do toho svého podnikání převést. A pátý bod je v rámci vlastní cesty a vlastní strategie. Myslím si, že je důležité chodit se ptát na rady ve chvíli, kdy nevím, jak se mám rozhodnout, ale je důležité držet pořád tu svoji vlastní cestu a nestočit kormidlo podle toho, co kdo říká. Tak to je asi ze mě všechno. Děkuji moc.